Policejní těžkoděnci večer obklíčili asi 60 účastníků demonstrace iniciativy Ne základnám, kteří se shromáždili před rezidencí amerického velvyslance v Praze. Zkontrolovali jim osobní doklady a jednoho z nich předvedli na policejní stanici kvůli prokázání totožnosti. Už v průběhu odpoledne probíhaly demonstrace na pražském Loretánském náměstí. První demonstraci svolal Komunistický svaz mládeže a Pražská rada KSČM na 5 hodin odpoledne před americké velvyslanectví. Protestovali hlavně proti politice amerického prezidenta a americkému radaru. Dnešní protest je namířen proti návštěvě amerického prezidenta George Busha, proti politice Topolánkovy vlády a především proti možnému umístění americké vojenské základny naší země. Po půl hodině se komunisté přesunuli na Pohořelec, kde v 6 hodin začala demonstrace příznivců iniciativy Ne základnám. Těm nevadí přítomnost prezidenta Busha, ale hlavně případné vybudování americké základny v České republice. Nesouhlasím s umístění základen USA na území České republiky, protože k tomu nevidím žádný důvod a myslím si, že to jenom vyvolá další napětí ve světě a problém se tím jenom zhorší. Iniciativa Ne základnám původně chtěla demonstrovat na Hradčanském náměstí. Nakonec se ale její příznivci museli sejít na Pohořelci. Mluvčí iniciativy Ne základnám z toho obvinuje ministerstvo vnitra. Snažili jsme se být na Hradčanském náměstí, to nám pan ministr vnitra nepovolil, což já považuji za velmi skandální, za porušování práva shromažďovacího. Ministerstvo vnitra ani ministr vnitra žádnou demonstraci nezakázal ani nemůže. A jde pouze o to, že v rámci bezpečnostních opatření, které souvisejí s návštěvou amerického prezidenta, je uzavřeno Hradčanské náměstí. O této skutečnosti byla veřejnost informována. Přesun demonstrace na jiné místo vyjednala s magistrátem Prahy a zástupci iniciativy Pražská policie. Na základě žádosti nebo požadavku americké strany muselo být Hradčanské náměstí uzavřeno již v průběhu dneška. To znamená, že tam v podstatě ta demonstrace nemohla proběhnout. Demonstrace na Pohořelci se nakonec zúčastnila vedle komunistů a příznivců iniciativy i asi 100 anarchistů. Účastníků tak bylo přibližně 1000. Podle dostupných informací nejsou zítra v Praze hlášeny žádné další demonstrace. Tereza Krásenská a Tereza Kručinská, Česká televize.